Florbalisté FBC Strakonice si jako nováček divizní soutěže zatím počínají se střídavými úspěchy. Ze 6 dosud odehraných utkání vyhráli 3, ve zbylých zápasech pak všechny body přenechali soupeři. Strakonický tým, vedený hrajícím trenérem Markem Jiříkem, vstoupil do mistrovské sezóny těsnou domácí porážkou s Trutnovem. Následovaly 2 jasné výhry s Hradcem Králové a v Přelouči. Na ně však Jihočeši nedokázali navázat, když o 4 branky prohráli nejprve v Dačicích a poté stejným rozdílem i doma se Silným Náchodem. Bojovného ducha strakonický celek prokázal v utkání 6. kola, v němž hostil tým Rtyně v Podkrkonoší. Přestože prohrával už 1-3 a 4-5, dokázal zápas otočit gólem Jana Staňka 5 vteřin před koncem, který rozhodl o vítězství Strakonic v poměru 6-5. Strakonickému týmu nyní náleží průběžná 7. příčka, za sebou však již má utkání se 3 vedoucími celky. Z hlediska střelecké úspěšnosti patří k nejlepším hráčům týmu Marek Jiřík s 11 kanadskými body a Karel Šavrda s Janem Staňkem, kteří si připsali bodů 9. V sobotu 8. listopadu čeká strakonický tým jihočeské derby. V Písku se utká s tamnějším FBC.